Občas je fajn si zapálit nějakou tovanou svíčku a nechat svým pokojem rozvinout vůni vaší volby. No ne? Občas ale máme rádi i zvláštní vůně, nejenom konvalinky, vanilku nebo skořici. Chceme prostě něco speciálního. Třeba top 5 podivných vůní svíček. Páté místo. Řízek s těstovinami. Yankee Candle. Limitovaná edice od této slavné značky se nesetkala zrovna s největším úspěchem. Ne protože by lidem nevoněl řízek nebo těstoviny, ale spíše protože daná svíčka nevoněla tak moc jako to, co bylo ukazováno na obrázku. A taky přišla s pořádnou cenou, jak už to tak u Yankee svíček bývá. A navíc, jí tu někdo z vás řízek s těstovinama? Čtvrté místo, White Castle. Jsem si jistý, že někteří z vás nemají minimální ponětí, co je White Castle. Jedná se o řetězec hamburgerových restaurací, prominentní ve Spojených státech. A samozřejmě si vytvořili svíčku. Možná si říkáte, jako co má vlastně vonět. No, očividně jako hamburgery na cibulce, přesně jak jsou připravovány v původní receptuře. Což ale podle všeho není vyloženě pravda. Lidé, kteří si tuto svíčku koupili, říkali všichni něco jiného. Někteří, že cítili jenom zápach oleje, někteří něco jako popcorn a pár jich řeklo, že to vážně vzdáleně smrdí jako hamburgery. A ano, smrdí je prý to správné slovo. Třetí místo. Voná kostka do pisoáru. Hot Wings. Voňavky jsou dělané k tomu, aby voněly, to dává smysl, a svíčky jsou dělané k tomu, aby taky voněly. Takže když se to spojí obojí dohromady, vznikne jednoduchá vůně toho, co muži mohou cítit často na záchodech. Samozřejmě bez toho přídavku moči, u kterého se výrobci dušují, že tam opravdu žádný není. Jenom naprosto nová a čistá kostka do pisoáru. To je geniální. Druhé místo. Gravy. KFC. Tohle už jsem jednou zmínil, ale KFC opravdu vydalo svoji vlastní sérii produktů, které byly jakýmsi způsobem spojené s jejich původními výrobky. Jedním z nich byla i svíčka, která voněla jako gravy, což je jednoduše výrazná omáčka ze šťávy z masa a nějaké té mouky, občas ještě s přídavkem zeleniny, ale to si každý přidělá podle svého. A podle všeho to nevonilo prý vyloženě strašně. Nicméně jenom pár vybraných výherců dostali tuto svíčku a mohli si tak vyzkoušet, jaké to vlastně je mít KFC gravy doma, kdykoliv chtěli. První místo. Prd od Stinky Candle. Chci říct, jejich značka se jmenuje Stinky Candle. Znamená je, že plní to, co si ze začátku určili. A opravdu, tato svíčka prý zavání podobně jako reálná předloha, protože základní přísady jsou téměř totožné. A dostanete tak zápach podobný reálnému plynu a možná pár zkažených vajec pro tu zápavu. Jednoduše je to odporný zápach, který prý jen tak nevyvětráte. Já doufám, že vám toto video přišlo zábavné, protože pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další top 5.